stanice Soběslav. Rychlý číslo 705 vrtavá linky R17 společnosti České dráhy ze směru Praha Holešovice. Pravý příjezd 9 hodin 18 minut přijel ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Veselí nad Lužnicí a České Budějovice. Pravidelný odjezd 9 hodin 19 minut. Prosím, ukončte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Soběsta. Rychlík číslo 706. Vltava linky R17 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice. Pravidelný příjezd 17 hodin 39 minut přijel ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Tábor a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 40 minut. Prosím, ukončete nástup.